téma jistě zajímavé. Tak k tomu elixíru do škol, to je velice bohulibá činnost a jsem rád, že to funguje a jsem rád, že vy na takové akce chodíte. Já si vzpomínám, když má dcera chodila na základní školu, tak asi takovéto akce nebyly, protože jednou přinesla domů sešit, já jsem se tak prohlížel z fyziky, měl tam nakreslený tyčový magnet a ty siločáry šel také zprostředka. Tak jí říkám, Lucinko, to ne, ty jdu z koncu. A říkám, ne, pan učitel kreslil zprostřed, tak je to zprostřed. Tak si jí vysvětlil, že ne, a že si to asi špatně nakreslil a jsme skončili. A Lucka přišla do školy a kontrolovala to se spolužačkama. Spolužačky to měly taky všechny zprostředka, takže nakonec sebrala odvahu, šla za panem učitelem a říkala mu, že teda tatínek tvrdí, že siločáry jdou z konců. A pan učitel se na ní podíval a říkal jí, tatínek není žádná autorita, tady jsem autorita já. A od té doby měla dvojku z fyzik. Ale bylo to dobře, protože aspoň se naučil, že ten svět není černobílý a není jednoduchý. A myslím, že dneska už tomu rozumí velmi dobře. Tak pojďme k bleskům. To je téma, které bude kratší než to minulé, a přesto si myslím, že je velice důležité. Bleskový kanál je v plazmatickém skupenství, je to nejtypičtější příklad plazmatického skupenství, které tady máme. Takže já bych se na tom prvním slajdu zamyslel vůbec nad tím slovem plazma, které poprvé použil Irving Langmuir, zaměstnanec General Electric Research Laboratory, kde zkoumal výboje v trubicích a poprvé to slovo použil ve svém článku z roku 1928. Tady je přímo obrázek z toho článku. Když si vezmete dnešní články a dnešní obrázky, kde jsme na počítačích, tak ten rok 1928, to je ta nostalgická krásná doba, na kterou vzpomínáme, kdy to kreslil sám někde od ruky podle nějaký šablony, článek psal na psacím stroji. A tady teda poprvé použil slovo plazma s tím, že slovo budeme používat k popisu oblastí obsahujících vyrovnaný počet iontů a elektronů. Tím už tam zdůrazně jsou tam volné elektrony, kromě toho ionty, čili že pro plazma jsou podstatné elektromagnetické děje a kolektivní chování. Nicméně dodnes se fyzikové dohadují, co ho vedlo k tomu použít toto slovo pro tedy nabité ionizované prostředí. A jsou dvě teorie. Jedna je ta, že byl vzdělaný biologicky a tam už se slovo plazma používalo pro krevní plazmu. A tam jsou také volné nosiče nábojů, které nesou informace o signálech, čili že to použil a převzal z biologie. No a druhá možnost je ta, že byl naopak vzdělaný v řečtině a řecky plazma znamená tvar. A jak dělal ty výboje v těch trubicích, tak když vezmete neonovou reklamu, tak ona drží tvar té trubice. Takže proto možná použil to slovo plazma. A to už se nedozvíme. Langmuir je mrtvý od roku 1957, čili zůstalo nám slovo plazma. V jazyce českém, který je relativně bohatý, ho používáme ve dvou rodech. Když hovoříme o plazmě v ženském rodu, tak to je ta krevní plazma. Takže když naši studenti chodí darovat plazmu, tak si tím přivydělávají. Ale když já hovořím v astronomii, tak hovořím o plazmatu. Či to plazma středního rodu je plazma jako ionizovaný plyn a ta plazma je krevní plazma. Tak toto rozlišujeme. Tady se budeme dívat na záběry z Mezinárodní kosmické stanice, bouřek. Bouřky jsou typický jev. Každou sekundu na naší zeměkouli udeří zhruba 200 blesků. A je to jev, o kterém bychom předpokládali, že ho velmi dobře známe. Tady je třeba jedna bouřková oblast. A přitom celé tohleto povídání bude o tom, že vlastně o těch bouřkách nic nevíme. Ono to má nějakou podmanivou hudbu, která je částečně slyšet. Tak. Konkrétně plazma podle té Langmuirovy definice by mělo mít tři vlastnosti. Mělo by mít volné nosiče nábojů, to znamená elektrony odtržené z atomárních obalů,
mělo by vykazovat kolektivní chování, což znamená, že vlastně na elektromagnetická pole reagují ty částice jako kolektiv. Kolektivně se pohnou. Naraz elektronová tekutina se bude hýbat třeba periodicky v elektromagnetické vlně. A také kolektivně vytvářejí elektromagnetická pole. Dohromady těch kladných a záporných částic je tam stejné množství, takže v každém konečném objemu je plazma neutrální. To kolektivní chování je asi nejtypičtější, tím se plazma naprosto liší od plynů. A to kolektivní chování to je něco, jako když přijete na úřad, že jo, ta úřednice udělá chybu, tak nikdy nepřizná jako jednotlivec, že udělala chybu. Za všechno může systém, ten kolektiv, přihlášky nebo něco podobného, tak stejně tohle si to nacházíme v plazmatu. První vlastně výzkum blesku dělal Benjamin Franklin. Kolem roku 1750 konal velmi zajímavé a velmi nebezpečné experimenty, kdy dokonce u toho přizval svého syna, pouštěl draka za bouřky do vlastně spodní části bouřkového oblaku. Na konci měl upevněný klíč a skutečně mu přeskočila jiskra mezi klíčem a rukou a tím prokázal, že bouřková činnost souvisí s elektřinou. Něco takového v jiných částech světa se vymstilo a ti experimentátoři zemřeli. Benjamin Franklin byl naprosto špičkový vědec, ale také současně špičkový politik, což je velmi výjimečné v jednom člověku skloubit tyto dvě činnosti. V zemích českých jsme před jistou dobou měli premiéra, který se jmenoval Nečas a ten studoval fyziku plazmatu na vysoké škole. Jak jsem si říkal, vkládal jsem to velké naděje, že bude něco podobné jako Benjamin Franklin, že to bude vynikající politik a vynikající přírodovědec a bohužel teda nevynikl ani v jedné z těchto oblastí. Podobné experimenty jako Benjamin Franklin konal v Rusku George Wilhelm Richmond. A on nepoužíval draka, měl tam vlastně jakýsi primitivní bleskosvod, tyč na střeše akademie, kterou jímal atmosférickou elektřinu a přiváděl ji k jiskřišti a ukazoval různým akademikům, jak vlastně ta atmosférická elektřina se dá jímat a jak se dá využít. A při jednom takovém předvádění přímo na půdě Ruské akademie věd v Petěrburgu v roce 1753 se mu podařilo, že se tam vytvořila koule, pravděpodobně kulový blesk, která pokračovala, udeřila ho do čela, on se skácel mrtev, ta koule pak pokračovala, vytrhla zárubeň dveří a byl celé této události přítomen Novoselov, což byl rytec, takže se nám dochovala tato krásná rytina, jak tedy zemřel na poli vědy George Wilhelm Richmond. A tady z toho je jasně vidět, že ty experimenty s atmosférickou elektřinou mohou být velmi nebezpečné. V sousední místnosti byl Lomonosov, kterého určitě znáte to jméno, a ten, když viděl to neštěstí a zjistil, že vlastně po Richmondovi zůstala vdova bez prostředků, tak apeloval na Ruskou akademii věd a ona potom vyčlenila prostředky, že ta vdova dostávala nějaké peníze, protože on zemřel vlastně na půdě akademie při experimentu. Takže to je vlastně první pozorování kulového blesku, který provedl opravdový vědec. Těch pozorování velmi málo, k tomu se ještě dostanu. V zemích českých se podobnými jevy zabýval Prokop Diviš, to je asi všeobecně známé. Často se říká, že je vynálezcem bleskosvodu, což je velmi sporné, protože obdobné zařízení využíval i Benjamin Franklin. Nemá asi dneska smysl se dohadovat, kdo je vynálezcem tohoto zařízení. Faktem je, že Prokop Diviš ale nechtěl chránit objekty a budovy před blesky, ale on se pokoušel jímat tu atmosférickou elektřinu a to, co začal používat v roku 1754, sám nazýval meteorologický stroj a bylo to takto komplikované a členité právě proto, aby to co nejvíce jímalo atmosférickou elektřinu. Že to potom mělo využití chránění objektů, to je až sekundární. C.
Celkem vyšly dvě mince, které oslavují Prokopa Diviše. Na obou je na jedné straně jeho podobizna, na druhé straně ten jeho meteorologický stroj. A ta novější je tuším z roku 2004. A moji studenti mi ji koupili loni k narozeninám. Chtěl jsem ji vzít sebou a zapomněl jsem na to, takže bohužel vám ji nemohu ukázat. Nikola Tesla také zkoumal blesky ve své laboratoři v Colorado Springs. Oni to nejsou blesky přímo ty, jako vznikají při bouřkách. Spíše bychom měli říct, že jsou to vysokofrekvenční výboje. Nevím, zda tato fotografie je nějakou fotomontáží anebo realitou, ale představa tedy, že Nikola Tesla sedí na židli a píše si vědecké poznámky, nad ním tady se děje to, co je na té fotografii, je pro mě natolik nepřijatelná, že se snažím uvěřit, že je to nějaká fotomontáž. K velmi zajímavému úkazu došlo v roce 1905 v Sydney, kdy Pollock a Barraclough pozorovali při bouřce, že blesk sjel tím bleskosvodem a on byl dutý. A že ta tyč se takto zdeformovala. Dodnes je ta zdeformovaná tyč uložená v Univerzitním muzeu v Sydney a ta je důkazem toho, že když teče elektrický proud vodičem, tak se kolem vytváří velmi silné magnetické pole. A to magnetické pole je schopné magnetickým tlakem takto obrovsky stlačit i kovovou trubku. Dělají se experimenty občas třeba s plechovkou od Coca-Coly, že ji necháte protékat proud a ona se zmačkne úplně. Ale tady vlastně ten rok 1905 oni toto pozorovali a správně vysvětlili, že je to magnetické pole. Jak tady proteče proud, tak to magnetické pole, které se vytvoří kolem, stlačí ten vodič. Tak to vlastně odstartovalo pokusy s pinči, že vlastně, když máte sloupec plazmatu, kterým protéká elektrický proud, tak ten sloupec plazmatu je stlačován vlastním magnetickým polem. A v 50. letech se na těchto zařízeních minulého století pokoušeli udělat fúzi a bylo to úspěšné. První termojaderná fúze byla právě udělána na pinčích, či na plazmovém vákně, kterým protéká proud a je stlačováno vlastním magnetickým polem. Dneska je to vlákno stočené do toroidální geometrie a využívají se buď to tokamaky nebo stelarátory. Tak teď se promítlo z obrázku na nás. To je asi proto, že ani prezentace nechce, abych promítal aktivní bleskosvody, což je velmi kontroverzní téma. Je to, myslím si, velmi geniální nápad. Ty první aktivní bleskosvody se dělaly tak, že se na špičku té jímací tyče dal radioaktivní materiál a ten radioaktivní materiál jakoby předionizovával to okolní prostředí a tím se snadněji tam usnadnila cesta tomu blesku. Dneska se to dělá tak, že je uvnitř té jímací tyče kondenzátorová baterie a LC obvod. Za bouřky, když stoupne napětí, tak se tady vytvoří elektromagnetický signál, který také ionizuje to okolní prostředí. Ale dohadují se příznivci a odpůrci této technologie, zda to má reálný význam nebo ne. Když si uvědomím, že do našeho baráku jsem zažil udeřit blesk pouze jednou, tak asi se dá velmi těžko toto nějak experimentálně ověřovat. Přesto je tímto systémem chráněna katedrála svatého Víta, Národní muzeum, památník národního svícemnictví Pražský hrad, přestože existují dohady, zda ten systém je účinný nebo není. Toto jsou obrázky Eiffelovy věže, kde jednak vidíme ten klasický blesk, který po ní sjel, a historický obrázek, kde je tady obráceně větvený blesk, to většinou bývají blesky s kladnou polaritou, které jsou opačným směrem. Celkově, když budeme posuzovat bouřkovou aktivitu, tak je důležité vědět, že naše Země se chová jako kulový kondenzátor. Ten spodní polep je povrch Země a ten je za normálních okolností nabitý záporně. Ten vrchní polep je v dolní hranici ionosféry ve výšce zhruba 80 km. A normálně je ta spodní hranice ionosféry nabitá kladně. Čili kladně nabitý ten vrchní polep, záporně nabitá Země, mezi tím samozřejmě elektrické pole. To je normální stav. Mezi to se ale může dostat bouřkový oblak,
nesmíme říkat mraky, to nám jazykotvůrci zakázali. Mraky není správně, máme bouřkové oblaky. Abychom nenarazili, používejme správné termíny. A v bouřkovém oblaku ta horní hranice, to je hranice troposféry, ta horní hranice vytváří takovou kovadlinu, rozlévá se vlastně po té troposféře, může být ve výšce 8 až 15 kilometrů. A v oblaku se různými procesy separuje náboj, takže většina kladného náboje nahoře, většina záporného je dole. Přesně ty procesy nejsou dodnes známy, určitě tam hrají roli krystalky ledu a drobné kapičky, které se nabíjejí různým způsobem a mají různou hustotu, tím se dostávají do různých míst. Ale jsou i důkazy ze sond, které se vysílají do těch bouřkových oblaků, že ta skutečnost bývá mnohem složitější, že tam jsou občas pásy kladně a záporně nabitých oblastí, že tady bývá někdy kladné jadérko. Ale kdybychom chtěli v prvním přiblížení popsat bouřkový oblak, tak v prvním přiblížení horní část je kladně nabitá, dolní záporně nabitá. A to je celý ten problém, protože v okamžiku, kdy tady je záporný náboj, tak se indukuje dole v zemi malá oblast kladného náboje. To není normální. Normálně ta země je nabitá záporně. A tady nahoře, přesně opačně, se indukuje malá oblast záporného náboje. Či ta ionosféra je všude kladná, kromě malého kousku nad tím oblakem. A země je všude záporná, kromě malého kousíčku pod tím oblakem. A ten oblak, jak plyne, když fouká vítr třeba, tak se přesouvá nejenom ten oblak, ale i ta malá záporná oblast nad ním a i ta malá kladná oblast pod ním. Čili to je celý uzavřený systém, kde není pravda, že by ty blesky byly lokální záležitostí mezi spodní hranicí oblaku a zemí. Ty blesky mohou být mezi spodní hranicí oblaku zemí, mezi dvěma oblaky, uvnitř oblaku. Mohou z té horní části oblaku, tady z té kladní oblasti, jít takhle do boku a tady se uvěřují do té záporné oblasti. To jsou to, jak se říká, blesk z čistého nebe, jo? Protože tady už není bouřka a sem dopadne blesk z té kladní oblasti, několik kilometrů může jít a dopadnout sem. A potom jsou bleskové aktivity mezi tou horní oblastí bouřkového oblaku a dolní částí ionosféry. Modré výtrysky, modré spouštěče, obří výtrysky, to všechno jde z té horní hrany mraku, oblaku, pardon. A z dolní části ionosféry potom vznikají visící takové oblasti, kterým se říká buď to červené přízraky, nebo červení skřídci, nebo červení skřeti. Potom tady jsou taková kola, kterým se říká elfové, což má připomínat ty elfy, které známe z pohádek, ale je to zkrátka z extra low frequency, že jsou to nízkofrekvenční výboje ve skutečnosti. Pak jsou tady takové menší kulové části, kterým se říká halo, či ta bouřková aktivita je velmi, velmi bohatá. A my jsme po dlouhá léta znali vlastně tu malou část, která probíhá mezi bouřkovým obrakem a zemí a dneska objevujeme, co všechno se děje ještě mezi horní částí bouřkového oblaku a tadyhle ionosférou. Mimochodem tento obrázek kreslil zase ten hoch, který mi kreslí obrázky všude, Ivan Havlíček. Kreslil to pro knížku Blízkání a já mu vždycky vysvětlím, co má nakreslit a on to bravurně zvládne. A tentokrát, když jsem mu říkal, že chci nakreslit bouřkový oblak a ionosféru a kulový kondenzátor, tak říkal, hele, to mi musíš předkreslit, to já nerozumím, tak to předkresli. Já už tam já, Ivane, kreslit neumím. Říkal, to nevadí, pokus se, snaž se, já to pak už stvárním. No tak jsem se snažil a když teda mu něco posílám, tak jsem tam předkreslil takovou nějakou fabriku s kouřem, jenom aby teda, aby jsem obrázek pro jeho potřeby trošičku obvesel. On to tady stvárnil, opravdu to vzal do slova do písmene. No a pak jsem tady nakreslil tuhle postavičku, kterou jsem tam u ní napsal šipku a dnes už to mohu říct, protože po projevu prezidenta Zemana už můžeme používat sprostá slova. Tu postavičku jsem nazval Pičus a Ivan ho tam taky nakreslil. A to je zrod této postavičky, který je neskutečný, protože ta začala penetrovat úplně všude. Nejprve v té knižce Blízkání v různých grafech se začala různě objevovat. Dokonce jednou se tam houpe na křivce a
ožil teda vlastním životem, pak to viděl Jakub Rozehnal, vedoucí Hvězdárny Štefánikovy v Praze, a říkal, hele, já tu postavečku chci do pásma, takže se dostala do pásma, pak se dostala v Chebu do pásma pro planetárium, a pak se dostala i na plakáty, které byly na Petříně pro Hvězdárnu, takže dneska žije vlastním životem, já jsem ji stvořil tedy kdysi před léty, v roce 2011 konkrétně, a za 4 roky se mi vymkla zcela z rukou a už žije vlastním životem. Na dalším obrázku je to vybarvený, abychom viděli ty různé typy bleskové aktivity. Klasické blesky, které jsou mezi dolní hranou oblaku a povrchem země, mohou být větveny jedním nebo druhým způsobem podle toho, kudy se vytváří ten předkanál. Je to relativně složitá záležitost, tam probíhá několik předvýbojů, než se ten kanál vytvoří, a není to opět příliš dobře popsané. Ty modré výtrysky se dlouho nevědělo, čím je způsobena barva. Dneska víme, že jsou to přechody v molekulárním dusíku. Se tak červené přízraky byly podrobeny spektrografickému zkoumání, pořízena spektra, a víme, že jsou to opět čáry molekulárního dusíku. Tak, tady je zakroužkovaná ta postavička a můj obrázek, jak vypadá můj původní obrázek, z kterého to vlastně vzniklo. Říkám, že kreslit neumím, takže já jsem to opravdu takhle mu nakreslil, co má udělat, a on to vzal i s tím kouřem to udělal. Jo. Takhle vznikají obrázky, že já to předkreslím a on potom pracuje. Tohle je opět jeho obrázek, je to obrázek bouřkového oblaku, kde typická je ta kovadlina, kde se rozplývá o troposféru, což je hranice oblasti, kde probíhá počasí a vyšších oblastí. V dolní části jsou typické turbulence a takový jakoby stvol. Z těch parametrů bleskového kanálu si myslím, že nemusím číst všechny. Určitě víme, že ten bleskový kanál je dlouhý kilometry, to je nám všem jasný, že průměr toho kanálu je maximálně 10 cm, ale co je docela zajímavé a co je dobré třeba studentům říkat, že teplota toho bleskového kanálu je 30 000 Kelvinů, teplota na povrchu Slunce je 6 000 Kelvinů, to je pětinásobek teploty na povrchu Slunce, což je dobré si uvědomit, že ten bleskový kanál je velmi prohřátý a že je to tedy opravdu plazma se vším všady. Jo, ještě ten poslední údaj je také zajímavý, že v tom bleskovém kanálu je pětinásobek atmosférického tlaku, to je stlačené tím magnetickým polem, a tohle, když se pak uvolní, tak to je ta rána, to hromobytí. Tak tohle vypadá jako krásný blesk, je to trošku podvod. To nejsou krásný blesky, to je sopka v Chile, která, když soptí, tak vyvrhuje popílek. A jak se ten popílek o sebe tře, tak se nabíjí ta zrnka statickou elektřinou, a vzniká něco velmi podobného bleskům, ale je to maličký. Blesky jsou v kilometrech a tohle jsou desítky, maximálně 100 metrů, ale spíše desítky metrů. Čili to jsou spíše jako jiskrové výboje na atmosférické, na statické elektřině, na těch prachových zrnech. Ale je to hezký, jestli se na to díváme. Tak tady jsou různé typické blesky, kde to, co známe, je mezi dolní částí bouřkového oblaku a zemí. Modré výtrysky jsou z horní části do směrem k dolní hranici ionosféry. A z ionosféry potom visí ty červené přízraky, elfové a halo, které tady není zakreslené. Já nevím, nešlo by trošičku přizhasnout, protože ono potom tam budou snímky těch přízraků a... Tak. No, to je buď anebo. No, to se část. Tak, nejde rozsvítit část. Pak to nevadíme. Nevadí vám. Zhasneme. Jo, takhle by to bylo ideální, jo? Takhle je to ideální, že tady je tma, tam je světlo. Teď nevím, kde je východ a západ, ale snad jsem neřekl nic špatného. Takže, co se týče těch červených úkazů, které visí z horní části ionosféry směrem k bouřkovému oblaku, tak těm se říká red sprites, a český překlad jsou buď to červené přízraky, nebo český národ má rád různé skřety a podobné
věci, takže někdy se říká červení skřídci, červení skřeti. Zásadně se vyskytují ve skupinách. Jsou to vždycky veliké skupiny 10-15 takovýchto skřetů. Trvají velmi krátkodobě, jsou to milisekundy. Takže když chcete vyfotografovat, musíte mít velice rychlé kamery. A souvisí s tou klasickou bouřkou. V té klasické bouřce máme dva typy blesků. Blesky normální polarity a blesky takzvané kladné polarity, které jsou obráceně. A těch je velmi málo, asi tak jeden na 100 případů. A právě po těch blescích kladné polarity se za několik milisekund, řádově za 4-5 milisekund, někdy i za 50-100 milisekund, objeví tyhle ty červené přízraky, které visí zhora. Předtím, než se tam objeví ty červené přízraky, tak se nějaký 2-3 milisekundy předtím tady objeví takový kruhový červený úkaz, kterému se říká halo a který má rozměry nějakých 50 kilometrů napříč. Ta červená barva se už dneska ví, čím je způsobená. Jsou to přechody molekulárního dusíku. Celková energie v tom jednom výboji je zhruba do stovky megajoulů, v optickém oboru 10 až 50 kilojoulů, čili to jsou tisíciny energie, které jsou tam celkově jsou deponovány v optickém oboru. Velice podobné úkazy jsou ta halo, což jsou kruhové, nestrukturované úkazy ve výšce asi 80 km, o průměru 50 km. Někdy vznikají před těmi skřídky. Možná si myslím, že je to samý, ale akorát tam nevyvinula ta struktura visící dolů. Že je to vlastně počátek, který se nedovyvinul dál. Ale ve výškách vyšších o 10 až 20 km se občas vytváří takové červené kruhy, které jsou výrazně větší, těm se říká elfové. Má to na průměr kolem 40 km a je to ve výšce 90 až 100 km. Čili to jsou ty výboje, které jsou nahoře. První byly fotografovány ze Země, ale ty kvalitní snímky vznikaly až z raketoplánu a z Mezinárodní kosmické stanice. Tak tohle já jsem vybral záměrně snímky z letošního roku. Toto je z Mezinárodní kosmické stanice 10. srpna 2015. Červené přízraky při bouřkové aktivitě, která byla v blízkosti Dallasu. Toto je město Dallas, čili Mezinárodní kosmická stanice prolétá nad Amerikou. Tady vidíme bouřkovou aktivitu, to je bouřkový oblak. Tady je horní hrana bouřkového oblaku a vidíme ty visící výboje z dolní hranice ionosféry směrem do toho oblaku. A krom toho je tady ještě měsíc, aby to bylo hezonký. Takže to si myslím, že je z letošního roku takový snímek číslo jedna. A existují různé skupiny, které fotografují bouřkovou aktivitu. Někteří jsou tací, že když někdo jde k bouřce, tak sednou do auta a jedou pod ten bouřkový oblak a tam fotografují blesky z co největší blízkosti. To jsou takový nepatrní hazardéři. Pak jsou jiní, kteří sednou do ultralightu, do letadla a pokouší se tím bouřkovým oblakem prolétnout a fotografovat zevnitř, tak to jsou už úplní hazardéři. A pak jsou ti, kteří fotografují tyhle ty jevy nadoblačné a tam nutně musí naopak utíkat od té bouřky, aby viděli nad ten oblak. Takže to je část lidí, kteří si myslím, že konají záslužnou práci a nehazardují se životem, že teda utečou pryč a fotografují z boku. A jedním takovým je u nás Martin Popek, který dělá fantastické obrázky a 13. května letošního roku v blízkosti Mítku se mu podařila takovou fotografii, která je opravdu nádherná, je to klasika, je tady vidět jak krajina, tak jsou tady vidět vlastně dolní část ionosféry a ty zavěšení, skřídci, skřeti nebo přízraky, to už je jedno, jak tomu říkáme. Další jsou modré výtrysky. Modré výtrysky vznikají z horní části bouřkového oblaku směrem vzhůru. A toto jsou modré výtrysky vyfotografované 11. září 2015, tedy loňského roku, pardon, letošní rok, ještě tady máme měsíc loňského roku, kdy oknem Mezinárodní kosmické stanice pozoroval dánský astronaut, je to první dánský astronaut, bouři zuřící nad Indií a podařilo se mu vyfotografovat v
tomto okamžiku teď tady modrý výtrysk z toho oblaku směrem vzhůru. Ty modré výtrysky, někdy si jim také říká modří skřídci, se vyskytují samostatně, nejsou ve skupinách jako ty červené přízraky, jsou ojedinělé a neprokázala se žádná souvislost s tou bouřkovou činností. Oni vznikají z toho bouřkového oblaku, ale nemusí předtím udeřit čárový blesk. U těch červených přízraků tam předtím udeří čárový blesk a teprve poté se objeví červené přízraky. Tady není zdokumentován jediný případ, že by předtím modrým výtryskem musel udeřit dolů čárový blesk. Čili je to bouřka, je to bouřková aktivita, ale není závislá na tom blesku předtím, na tom klasickém blesku, který letí směrem k zemi. Energie, která je v tomto uložena, jsou řádově desítky megajoulů, v optickém oboru 4 kilojouly. A existují zase různé varianty. Ta klasická, tenhle ten modrý výtrysk, vzniká ve výšce 10 až 15 kilometrů a míří do výšky, dejme tomu, 40-50 kilometrů nad zemí. Ale jsou i mnohem menší formy, kterým se říká modré spouštěče, a jsou taky mnohem větší formy, které dosahují až do ionosféry a tím se říká obří výtrysky. Tak, tady je fotografie modrého výtrysku, toho klasického, který začíná na horní hraně bouřkového oblaku, končí ve výšce nějakých 40-50 kilometrů nad zemí. Tak, toto je animace ze skutečných fotografií, pořízených buď to z Mezinárodní kosmické stanice nebo ze Země. To jsou ty ELFové, 400 kilometrů napříč výboj ve výšce 90 kilometrů. Toto je halo ve výšce nižší, kolem 80 kilometrů, menší rozměr 50 kilometrů napříč. Toto jsou červené přízraky, často ta spodní hrana bývá do modrá. Toto je modrý spouštěč, jakási nevyvinutá forma modrého výtrysku z horní části bouřkového oblaku směrem vzhůru. Toto je klasický modrý výtrysk, který jsou nejčastější, ale přesto méně časté než červené přízraky. A pak tady bude obří výtrysk, který dosahuje v podstatě až do ionosféry, do těch 80 kilometrů. Takže to jsou vlastně všechny ty natoplačné výtrysky, kolem kterých je veliká nejasnost těch mechanismů, to není vůbec do dnešní doby pořádně známé. Tak to je krásný filmík z Mezinárodní kosmické stanice, ale je to víc počítačové umění než realita. Jsou to skutečné záběry, ale počítačem velmi silně upravované, takže uvidíte tady jak modré výtrysky, tak červené přízraky. Pro tu představu, jak to asi vypadá, je to dobré, ale z vědeckého hlediska je to bezcenné, je to opravdu více Photoshop a podobné programy než realita. Tak na dalším obrázku je věc, kterou bych rád, abychom si uvědomili. Když někde zuří bouřka, třeba tady v Liberci, tak většinou by člověk přísahal, no tak to je lokální záležitost, ta bouřka prostě je tady a v Austrálii o tom nemůžou vědět. To vůbec není pravda. Ta země tvoří dutý kondenzátor, už jsem to říkal, ten záporný polep je povrch země, ten kladný polep je horní hranice ionosféry. A jestliže někde udeří blesk, tak se vytvoří nízkofrekvenční vlny, elektromagnetické vlny, které se odrážejí a vyplňují celou tu dutinu. Takže žádná bouřka není lokálním jevem. Každá bouřka vytvoří elektromagnetické vlny, které interferují s ostatními bouřkami. A pokud bychom měli dostatečně citlivé přístroje a dostatečně schopnou matematickou analýzu, jak rozlišit jednotlivé zdroje, tak teoreticky je možné o bouřce v Liberci se dozvědět na druhé straně v Austrálii. Protože skutečně to není lokální děj. Nejtypičtější elektromagnetické vlny, které vznikají při úderu blesku, mají frekvenci kolem 8 Hz, říká se tomu Schumannova rezonance. Co je hodně zajímavé, že při bouřce vzniká rentgenové záření a také gamma záblesky. To je věc, která se ví relativně dlouho. Myslím, že veřejnost s tím příliš seznámená není. Je to možná dobře, protože pak by se báli za bouřky chodit ven. Nicméně ten rentgenový signál není nijak výrazný. Ale lidské tělo si zvyklo na určitou radioaktivitu, ať z bouřek, tak z ionizujícího záření. A
potřebuje jí ke svému životu. Člověk je nastavený tak, že když ty radioaktivity je příliš mnoho, tak dostane nemoc z ozáření, a když ty radioaktivity je příliš málo a bude dlouhodobě žít v podzemí, tak bude mít také zdravotní problémy. Čili my určité množství radioaktivity v té rovnováze potřebujeme, protože tak jsme se tady vyvíjeli v tomto prostředí. Co se týče těch rentgenových signálů, tak za bouřky vzniká rentgenový šum, který přetrvává 5, 10 až 15 minut i po bouřce. Takže ještě po bouřce je znát a citelný rentgenový signál. Měří se to jak v pozemských stanicích, tak ze sondiček, které se vysílají do bouřkových oblastí. Dneska se dělají i ty výboje uměle. Vypustí se ve chvíli, kdy prochází bouřkový oblak, vypustí se raketka a ta raketka za sebou táhne měděný drátek a samozřejmě ten výboj se jde po tom měděném drátku a vznikne umělý blesk. A když kolem máte rozmístěné mikrofony a čidla různá, tak můžete vlastně zjišťovat, co se tam děje. A ten rentgenový signál vzniká urychlenými protony. Ty urychlené protony se integrují do jader běžných prvků a vytváří z nich nestabilní izotopy. Stabilní izotop uhlíku je C12, ale za bouřky vzniká C11, N13, fluor16, chlor39, chlor38 a asi některé další. A toto jsou nestabilní izotopy s poločasem rozpadu 5 až 15 minut. Takže oni, jak se postupně rozpadají na ty stabilní izotopy, tak vytváří rentgenové záření, které je za té bouřky typické. A taková nejtypičtější čára je spektrální čára, která při bouřkách je často měřená 1,24 megaelektronvoltu. Tak to je spektrální čára, která vzniká při rozpadu chloru 39 a ten vznikne integrací protonu do argonového jádra. Takže za bouřky dochází k rentgenovému záření. Takže nemá smysl se bát chodit, já nevím, 3x, 4x za rok na rentgenový snímek. To je ekvivalentní tomu, že se projdete za bouřky venku, anebo že poletíte letadlem do Spojených států, tam to záření je podstatně větší. Za bouřek také dochází ke gamma zábleskům. Gamma záblesky, to je docela zajímavá záležitost, která se objevila na konci 60. let, kdy Američané umístili na oběžnou dráhu soustavu špionážních družic Vela a zjišťovali, zda Sověti nekonají jaderné pokusy, jaderné výbuchy. No a tyhle ty jejich špionážní družice detekovaly 1 až 2 gamma záblesky denně. A nebylo to tím, že by si Sověti jednou, dvakrát za den bouchli nějakou atomovou bombou, ale tyhle ty záblesky přicházely z různých míst vesmíru a zveřejněno to bylo, protože to byl vojenský výzkum, vojenské špionážní družice, zveřejněno to bylo někdy kolem roku 71 nebo 72, takže vědecká obec se o tom dozvěděla poněkud později. Dneska některé ty gamma záblesky máme identifikované a víme, že část gamma záblesků vzniká například při magnetotřesení magnetaru, část těch gamma záblesků vzniká při splynutí neutronových hvězd, při explozi supernovy, kde výsledkem je vznik černé díry, ale část těch gamma záblesků dodnes nevíme, jak vznikají. Domníváme se, že pocházejí z aktivních jader galaxií. Je to veliká neznámá, nicméně jak šel čas v těch 70. letech, tak se ukázalo, že občas gamma záblesky nepřicházejí z vesmíru a ty gamma záblesky trvající řádově sekundy občas přijdou z bouřkové oblasti tam, kde je aktivní bouřka. A to je hodně zvláštní. Myslíme si, že za to můžou tzv. Runaway elektrony, což je česky překládáno jako ubíhající elektrony. Jestliže elektron letí plazmatem a je urychlován elektrickým polem, tak standardně to urychlování elektrickým polem je kompenzováno srážkami s tím okolním plazmatem a ustaví se jakási rovnováha, že ten elektron letí konstantní rychlostí. Ale jestliže na začátku ten elektron měl nějakou vysokou rychlost, tak s vysokou rychlostí klesá účinný průřez srážek, tak se může dostat do takzvaného runaway režimu, že to plazma začne být pro ně jakoby průhledné a ten elektron získává obrovskou energii. A stane se ultrarelativistickým elektronem, to znamená, že jeho kinetická energie je větší než klidová energie.
A v takovém okamžiku ten elektron začne vysílat synchrotronní záření, které může udělat gamma záblesk. Čili to je mechanismus, kterému věříme, to takhle probíhá, byť není ještě zcela prokázaný. A tyhle ty gamma záblesky z bouřkové aktivity byly pozorovány na oběžné dráze celkem standardně. A první pozorování na Zemi je z roku 2007. Dneska už se u meteorologických stanic dělají detektory gamma, takže už jsou ti pozorování mnoho. Ale v roce 2007 to byla veliká sláva. Byla to jaderná elektrárna v Japonsku. Já se pokusím to přečíst. Kashiwazaki Karima. A ta elektrárna z bezpečnostních důvodů měla na střeše nejrůznější vědecké přístroje. Měla tam čidla na požár, ale měla tam taká čidla na elektrické pole, čidla na rentgenové záření, čidla na částice. Prostě na té střeše byla celá řada přístrojů a co čert nechtěl, 6. ledna 2007 v blízkosti té elektrárny se rozpoutala velice velká bouřka. A ta čidla zareagovala, ta světelná čidla, to je jasný, tady to zaznamenala 1, 2, 3, 4, 5 blesků. To je klasický optický čidlo a zaznamenalo blesky z té bouřky. Ale to rentgenové čidlo před prvním z těch blesků zaznamenalo pík v rentgenovém i v gamma oblasti. Co se týče čidla elektrického pole, tak tady si všimněte, jakmile se objevil první optický blesk, tak elektrické pole velice razantně pokleslo. To je normální, nastal průboj, takže pokleslo elektrické pole. Čili to je vlastně první historický záznam ze Země takového gamma záblesku z bouřkové aktivity. Mimochodem, když snou elektrického pole, tak žádný bouřkový oblak nemá takové elektrické pole, aby došlo k samovolnému průrazu. My dodnes nevíme, proč vůbec vzniká blesk. To elektrické pole je nedostatečné, tam není dostatečný rozdíl potenciálů, takže se uvažuje o tom, že tady hraje podstatnou roli kosmické záření a že díky kosmickému záření musí vznikat velmi rychlé elektrony, které potom předionizovávají tu cestu a že vlastně bez kosmického záření by klasický blesk nemohl nikdy vzniknout. Tak tohle to přeběhnu. Pak je taková ta hezká otázka, zda jsou letadla za bouřky bezpečná. No, odpověď je jasná, nejsou bezpečná. Samozřejmě těch leteckých neštěstí, kdy letadlo letělo do bouřky a bylo zcela zničeno, je veliké množství a i v současnosti. Pokud je to známé, tak každé letadlo, každé rozumné společnosti oblast s bouřkovou aktivitou oblétá a nikdy neletí do ní. V každém případě, když se podíváte na letadlo, tak na koncích křídel jsou takové hroty, to jsou rozptylovače atmosférické elektřiny, takže když už do toho letadla udeří, tak ten náboj je odváděn pryč. Primárně jsou chráněny samozřejmě elektrické nebo elektronické obvody, protože letadlo, které nemá elektroniku, není ovladatelné. A sekundárně jsou chráněny palivové nádrže, protože letadlo, které hoří, je také k ničemu. A je to otázka důležitá a stále se ta bezpečnost zlepšuje a zlepšuje, ale rozhodně není stoprocentní. No a na závěr bych se chviličku chtěl věnovat kulovým bleskům, což je takový krásný fenomén, kdy všichni jsme slyšeli spoustu vyprávění o kulových blescích. Já měl to štěstí, že jsem kulový blesk viděl dokonce, když mi bylo 9 roků. A táta mi volal k oknu, že tam poskakuje taková kulička. Tenkrát byly telegrafní vedení dělaný horem po sloupech, takže já jsem viděl vlastně natažený drát a na tom kuličku, která tam jela. Škoda, že to nepřišlo několik desítek let později, že bych z toho měl lepší zážitek. Teďko v mlze si pamatuju nějakou kuličku, která běžela po nějakém drátu. Nic víc už bohužel si nepamatuju z té doby. Je to škoda, jako rád bych viděl kulový blesk ještě jednou, ale to už se mi asi nepodaří. Kulové blesky jsou znázorňovány na různých rytinách a tady vidíte kulový blesk, který vlétl komínem. Jedna z teorií kulového blesku říká, že by to měl být nějaká forma vysokofrekvenčního výboje. Jenomže v těch krbech, kde se dřív topilo normálně nějakým dřevem, tak ten komín byl pokrytý sazemi. A to je přirozený vlnovod samozřejmě. Takže jestliže by měl někudy ulétnout nebo vlétnout vysokofrekvenční výboj,
tak ten komín je na to jak dělaný. Možná, že tady je podstata těch pohádek a bájí o tom, jak čerti přilétají komínem a se komínem odlétají, že to teda nebyly čerti, ale skulový blesk, který teda přilétl tím komínem, který je vodivým prostředím. Takových dobových rytin existuje celá řada. Dokonce je znázorněna jakási kulička na jednom z obrazů v Louvru. Fyzikové se dohadují s umělci, co ta kulička je, zda je to nějaká duše, nebo zda je to kulový blesk. Těžko říci. Těch fotografií, které nejsou podvrhy a které skutečně něco nafotografovaly, které nebyly, nebo které nejsou jiné optické jevy, těch je opravdu jenom pár. A teď jde o to, když pozoruje kulový blesk člověk laický, tak velmi těžko odhaduje jeho chování. Popisuje třeba, že ten kulový blesk byl takhle veliký, no jo, jenomže my vnímáme úhlový rozměr a nemůžeme říct, jestli byl veliký jako míč nebo veliký takhle onak, dokud neznáme vzdálenost samozřejmě, alebo ho neporovnáváme s něčím dalším. Ale z těch mnoha tisíců pozorování se zdá, že ty kulové blesky mají rozměry od několika centimetrů do několika decimetrů maximálně. Barevně je to nejrůznější možné. A co se týče zvuku, některé zvučí, některé nezvučí. Co se týče konce, některé se rozplynou, některé se rozprsknou. Je to skutečně velice zvláštní. Na čem se ta pozorování shodují, je to, že ty kulové blesky často plynou vodorovně a jakoby se vznášejí. To by napovídalo tomu, že jejich hustota je srovnatelná s hustotou atmosféry. A další z těch vlastností, která je asi důležitá pro pochopení kulového blesku, všichni ti pozorovatelé, kteří se dostali do blízkosti kulového blesku, žádný z nich netvrdil, že by vnímal teplo. Čili zdá se, že ten kulový blesk je nějakou velice studenou záležitostí. Teorií, co by mohl být kulový blesk, těch už bylo. Od těch teda méně pravděpodobných, jako jsou sání energie z vaku a miniaturní černé díry, tak z těchto já mám nejradši duše hříšníků. To mi přijde, že je tak nejpravděpodobnější z tohoto rangu. Z těch vědečtějších teorií často kulový blesk je optický kam, nebo jiný jev, to se skutečně stává. Ale nejčastěji dneska se hovoří o dvou teoriích, teorie vysokofrekvenčního výboje a teorie křemíkového blesku. Já se jim budu na chviličku věnovat. Teorie křemíkového blesku tu vymysleli na Canterburské univerzitě John Abrahamson a James Dimis a oni předpokládali, když udeří čálový blesk a když se podaří, že udeří do země, no tak v té zemi je samozřejmě křemík, je tam SiO2, dioxid křemičitý. A co se stane, když tam udeří čárový blesk? No tak to bude dotováno energií, přeruší se vazby v tom SiO2 a stanou se z toho jiné formy, buď to samotný křemík, nebo jenom SiO, nebo SiC. To jsou všechno vysoce reaktivní formy křemíku, kterým chybí ten kyslík, aby se to stalo tím stabilním SiO2. Jenomže všechny tyhle ty atomy a molekuly jsou polární a jsou schopní se vázat a vytvářet takováto vlákenka, to se dělalo experimentálně. A vytvářejí vlastně vlákenka, kterým se říká nanovlákna, a vytváří to jakousi buničitou strukturu, buničitou vatu, jako chomáž vaty, který je složený z vlákenek, a ta vlákenka jsou vlákenka vázaného křemíku, nebo SiO, nebo SiC, ale není tam žádné SiO2. A tahle ta buničitá chlupatá koule, která vznikne uvnitř v zemi po úderu blesku, by měla potom vzlínat z té půdy a objevit se jako normální koule, která má hustotu zhruba rovnou hustotě okolního prostředí, která bude cloumaná větrem vším a pomalu se oxiduje. To Si, SiO a SiC se postupně mění na SiO2, což je vlastně chemické hoření. A při tom chemickém hoření se uvolňuje světelná tepelná energie a na povrchu té koule se vytváří už to SiO2, který to izoluje od toho žhavého centra a proto ti lidé kolem nevnímají a nevidí vlastně to teplo, které se tam uvolňuje uvnitř. Je to teorie, nebo hypotéza spíše,
Nemáme pro ní jediný přímý důkaz, ale je to dneska hypotéza přijímaná velice, velice hodně. A minimálně jeden z druhů kulových blesků by asi mohl takto vznikat, byť to nebylo experimentálně prokázáno. Nicméně rozhodně ne všechny. Existují například pozorování kulových blesků v letadlech, které vnikly do kabiny. A tam tento mechanismus nemůže fungovat. Tam není žádný křemík zdrojem, kde by se vytvořila ta křemíková buničitá struktura. Ono těch přímých pozorování je velmi málo. Když půjdeme do záznamů, tak jsou ve skutečnosti jenom 4 pozorování, která byla provedena vědci. O tom prvním jsme se bavili. George Richman 1753, St. Petersburg, Ruská akademie věd, no tak to bylo pozorování poněkud nepodařené, že skácel se vrtem k zemi a těžko z toho něco máme. Druhé pozorování je Roger Clifton Jennison. To je významný radioastronom, který letěl na mezinárodní konferenci v roce 1963. A přímo v tom dopravním letadle tam vnikl kulový blesk a on popisuje, jak se pohyboval v uličce nějakých 50 cm nad zemí, jak měnil barvy, jakou má velikost, že to je velmi relevantní pozorování, které udělal renomovaný vědec. A velmi v zápětí Sověti kontrovali, že jejich vědec také pozoroval kulový blesk. Byl to rok 65. Nedá se nikde dohledat, víc jsem se hodně snažil, jak se Dmitrijev jmenoval jmény. V těch sovětských záznamech je, že to byl chemik a že byl na dovolené u nějaké řeky, že tam udeřil čárový blesk, po něm se objevila koule, že to byl kulový blesk, který ten chemik sledoval, a protože to byl sovětský chemik, tak odebral vzorky asi do nějakého igelitáku. Dovezl je do laboratoře, tam je analyzoval, ale žádná ta zpráva nezmiňuje, co z té analýzy vzešlo. Takže já si myslím, že toto pozorování můžeme klidně škrtnout, protože je to pozorování zjevně asi sovětské propagandy. No a pak je tady poslední pozorování čínské z 23. července 2012, kde prokazatelně zaznamenali vznik kulového blesku po úderu čárového blesku a dokonce pořídili spektrum. Což je fantastická věc a je to jediné pozorování, které pořídilo spektrum. Takže já bych úplně na závěr se věnoval tomu čínskému pozorování, které je na první pohled fantastické. Je to pozorování na náhorní planině Qinghai Plateau ve výšce 2350 metrů nad mořem. A oni tam měli profesionální meteorologickou stanici, která fotografovala bouřky a fotografovala blesky a pořizovala spektra blesků. Měli tam dva přístroje, to je docela zajímavé. Jeden přístroj byla obyčejní tuctová digitální videokamera. Přeji krásný zážitek v divadle. Děkuji, omlouvám se, nashledanou. Nashle. A je to taková turistická videokamera, nic moc, kterou tam měli k dispozici. 50 snímků za sekundu, no budiš. Byla barevná, blbý, kdyby turista měl barevnou kameru v dnešní době, že jo. Rozlišení 640 na 480 pixelů, velmi žalostné. Rozlišení vlnových délek 400 až 690 nanometrů, no turista víc nepotřebuje, že to je od fialového okraje po červený. Takže taky nic moc. Spektrograf ten byl dobrý, 600 vripů na milimetr. A tady byl pořízen kompletní záznam 82 snímků z rodu toho kulového blesku. Ale bohužel ta digitální videokamera má velmi, velmi špatné parametry. Nicméně, na té meteorologické stanici měli přístroj par excellence, je vynikající, vysokorychlostní kameru, která pořizuje 3000 snímků za sekundu, rozlišení 1280 na 400 pixelů. Co se týče vlnových délek, tak jdou až do 1000 nanometrů, to je do infračervené oblasti, takže tam je ten záznam infračervený. Spektrograf byl stejný. Jenomže problém té vysokorychlostní kamery je ten, že když pořizuje tolik snímků, tak ona se zahřívá a občas má chladící fáze. No a když nastane ten klíčový okamžik, že udeřil čárový blesk a vznikl kulový blesk, tak tato vysokorychlostní kamera byla zrovna v té fázi chlazení, což je nechtěl. A sepla se až žádná celá 78 sekundy po vzniku toho kulového blesku, čili ten záznam není kompletní. Oni měli vůbec ti Číňani obrovskou smůlu.
Jedna ta smůla byla, že ta vysokorychlostní kamera, že teda se rozeběhla, až když už ten blesk vzniknul. Druhá ta smůla byla, když už sakra udeří a vznikne kulový blesk v blízkosti meteorologické stanice, proč je to kilometr daleko? Bylo to kilometr od té meteorologické stanice. Kdyby to bylo 100 metrů, to by byla paráda. Míň ne, že to by mohlo zničit, udeřit do té kamery. Ale ono to bylo kilometr daleko. No co můžete vidět z digitální videokamery s takto mizerným rozlišením na kilometrové vzdálenosti? Tam bylo vidět pár rozsvícených pixelů, takže bohužel teda to zařízení bylo nevyhovující pro ten vznik. No a co víc, v tom místě, kde udeřil ten čárový blesk, tak bylo vedení vysokého napětí. A vedení vysokého napětí má frekvenci 50 Hz a do těch snímků se tam namodulovala druhá harmonická. Je tam všude vidět 100 Hz záznam. Čili to pozorování bylo znehodnocené ještě tím blízkým vedením. Takže je to jediné pozorování vzniku kulového blesku, jediné vědecké pozorování, které je zaznamenáno, včetně spektra všeho, ale bohužel tam byly obrovské problémy. Oni to vyhodnocovali velmi dlouho, potom se dlouho čekalo na vyjádření oponentů, takže pozorování z roku 2012 vyšlo až v lednu 2014. Se vědecká obec dozvěděla o takto unikátním pozorování. To je dneska bohužel běžné, že vědecké články vycházejí s obrovským zpožděním. A první jejich odhady velikosti byly, že ten kulový blesk měl 5 metrů. No to je samozřejmě nesmysl. Jenomže s tímto zařízením oni nemohli pořádně odhadnout velikost toho objektu. Ten objekt sledovali z 1 kilometru a podívejte se, kolik je tam rozsvícených pixelů. To může být prostě přepálený, přezářený a ten skutečný kulový blesk je výrazně menší, možná desetinásobně menší, možná má 50 cm. Takže byly tam velké problémy, nicméně celý úkaz trval 1,64 sekundy. Toto jsou záběry z té videokamery. Tady vidíme ještě čárový blesk, který udeřil do země. Už se vytváří kulička. O pouhých 80 milisekund později čárový blesk už zanikl. Už je tady jenom kulový blesk, koule plazmatická nějaká, nebo možná ta nanostruktura, těžko říci. A ta přetrvává velmi dlouho, mění se, až pak zaniká po nějakých necelých 2 sekundách. Oscilace, které tam byly zaznamenány, byly způsobeny tím blízkým vedením, to už je jasné. Oni pořídili spektrum a v tom spektru našli čáry křemíku a vápníku. To spektrum vidíme tady. Jsou tam výrazné čáry křemíku, výrazné čáry vápníku. A to spektrum je jiné u toho čárového blesku a jiné u toho kulového. Tady máte význam, to spektrum. Tato část je čárový blesk. Každá ta jasná linie spektrální čára, když se podíváte na ten kulový blesk, který je tady dole, tak v tom spektru jsou světlé úplně jiné oblasti. Třeba tady je světlá oblast, která v tom čárovém blesku není. Čili to spektrum kulového blesku je odlišné od spektra toho čárového blesku. A oni v tom článku napsali, že vlastně nepřímo potvrdili tu křemíkovou hypotézu, tím, že tam objevili čáry křemíku. Nemyslím si, že by to bylo potvrzení té křemíkové hypotézy. Dokonce si nedokážu představit, že by udeřil čárový blesk do země a že by tam nebyly čáry křemíku, ať už ten kulový blesk je cokoliv. Takže je to věc, která nevyvrátila tu křemíkovou hypotézu, ale ani ji nepotvrdila. Kdyby tam ty čáry křemíku nebyly, tak ta křemíková hypotéza je špatná samozřejmě. Ale že tam jsou čáry křemíku, to mi nedokazuje, že tam vznikl chomáš nanostruktury křemíkové. To je důkazu ještě velmi daleko. A poslední vlastně slide mé prezentace. Je to pořízené spektrum tou videokamerou, že na začátku tam uvidíme čárový blesk, musím to opakovat, čárový blesk vznik kulového a pak po ty zbylé 2 sekundy už je tam jenom spektrum toho kulového. Čili ten nultý snímek je i s čárovým bleskem, bude za chviličku, teď, jo? Byl tam i ten čárový blesk, jeho spektrum a pak už je spektrum jenom toho kulového blesku. Je to v tuto chvíli jediné pozorování, těžko říci, co to kulové blesky jsou, ale jsme té pravdě asi už přece jenom poněkud blíže. Jinak bouřkové aktivity nejenom na Zemi, i na Jupiteru, tady jsou bouřky na Jupiteru, na Saturnu, na Venuši, tam všude vnímáme bouřkovou aktivitu.
to je jeden efekt Microsoftu, který se mi líbil, tak jsem se měl. Oni ty produkty mají občas takový zajímavý efekt, takže děkuji za pozornost a doufám, že jsem tolik nepřetáhl. 18, 19, 20 minut.